Dostali se do druhého kola samozřejmě Andrej Babiš a generál Pavel. Vy jste na tiskové konferenci prohlásili s tvými ústy zcela jasně, že SPD v žádném případě nepodpoří kandidáta pětikoalice. To znamená, že SPD nebude podporovat generála Pavla. Jenomže mnozí lidi to asi nepochopili a ptají se, proč teda jste nepodpořili Andreje Babiše. No, tak já si myslím, že to naše vyjádření je úplně jasné. Já ho ještě jenom přečtu. Hnutí SPD ve druhém kole volby prezidenta republiky v souladu s našimi dlouhodobými politickými a programovými postoji nepodpoří kandidáta spojeného s Fialovou vládní pětikoalicí. Ano. Tímto kandidátem je Petr Pavel, jemuž současná Fialová vláda a premiér Petr Fiala opakovaně vyjádřili jednoznačnou podporu, jelikož prosazuje programové priority vládní pětikoalice. Tak já myslím, že ty kandidáti jsou dva. A já myslím, že náš volič je dostatečně inteligentní, aby si zvážil svoji volbu. A já ti odpovím přímo na tu otázku. No, já znám spoustu našich voličů a já když se na ně podívám, tak zdaleka ne všichni by volili Andrej Babiše. Já to říkám na rovinu úplně. A taky nechtějí. Naopak značná část našich voličů, neříkám, že většina, nesnáší Andreje Babiše. Proto volí taky SPD, protože nesnáší prostě tu probruselskou politiku. Teď Andrej Babiš hlasoval pro prosazoval povinné očkování, hlasoval ještě minulý měsíc naposledy, hlasoval pro výcvik ukrajinských vojáků v České republice. To teď probíhá od 1. ledna, 4 000 vojáků za 10 miliard korun. Za miliardu korun. Tam první kontingent už je pryč a teďka další tam ještě nedorazil. Ano, ale je to od 1. ledna. Od 1. ledna už to platí. A proto oni hlasovali. No, Andrej Babiš hlasoval pro přijímání muslimských afgánských migrantů do České republiky. Na základě toho tady jsou už, jak víme. Je zásadně proti referendu vystoupení z EU, aby občané sami rozhodli, protože právě inkasuje ty miliardové dotace. To znamená, chápu naše voliče, kteří mnoho voličů našich právě proto volí SPD, protože my jsme jedinou vlasteneckou stranou a já tím pádem nevidím jediný důvod, proč bychom měli explicitně podpořit Andreje Babiše, když i řada našich voličů ho nepodporuje. To znamená, to naše stanovisko jasně říká, že nepodporujeme kandidáta vládní pětikoalice. A pak je přeci už na volbě každého voliče, takhle, ono je to od počátku na volbě každého voliče, ale to naše doporučení jasně říká, kde podle mého názoru je ten programový problém, to je Fialova vládní pětikoalice. A samozřejmě nikomu nebráníme, aby buď podpořil druhého kandidáta, anebo třeba k těm volbám nešel a podobně, to už je na rozhodnutí voličů. A když to samozřejmě vidíte, že my jsme nikdy neřekli, že naši voliči nemají volit Andreje Babiše, to jsme nikdy neřekli a to už je na voličích, ale samozřejmě já myslím, že se to velmi vyjasnilo po dnešku, ten náš do určité míry zdrženlivější postoj, protože já jsem věděl od počátku, že koaličním partnerem Andreje Babiše jsou strany vládní pětikoalice. Já myslím, že kdo sleduje politiku, tak to přeci vidí. Vidí to na všech úrovních politických. To znamená, on nemá blízko k vlastenecké straně. Když se podívejte na paní Jourovou v Evropě, on má blízko, právě nejblíže má k ODS, s tou se vždycky domlouvá. A právě proto třeba to, jak se dneska vyjádřil Andrej Babiš, sám od sebe se spontánně řekl, že, a musím říct, že to považuji jako součást jeho předvolební kampaně, protože on je prostě nervózní, já to vidím, že je nervózní z toho, že ho odmítli podpořit jeho vlastní poslanci ANO, jak víme. Jeho vlastní poslanci hnutí ANO odmítli Andreje Babiše podpořit v prezidentské volbě a dokonce je včetně členů nejvyššího vedení hnutí ANO, například místopředseda hnutí ANO Vondrák. To znamená, Andrej Babiš je z toho podle mého názoru nervózní a teďka prostě se to snaží svést na někoho jiného, zřejmě. Ale já prostě... No, on řekl a on to takhle prostě říká, že SPD nebude nikdy koaličním partnerem hnutí ANO, řekl dneska. Ano, tak on se potom vyjádřil. No tak to video jsme viděli všichni, ne? Jako kdo ho viděl. A on se potom vyjádřil, dnes to bylo, že to bylo špatně pochopený a blablabla. No tak špatně pochopený to nebylo. Já myslím, že na to video, to bylo v debatě na Novinkách, se může podívat každý. Ano. Já myslím, že to bylo řečeno zcela jasně a rozuměl by i kojenec v úzovkách. To znamená, já to považuji za chybu,
Já taky. Že vlastně Andrej Babiš tímto vyjádřením rozdrolil vlastně tu opoziční scénu, protože znova říknu, my jsme nikdy explicitně neřekli, že nemají lidi volit Andreje Babiše. My jsme řekli, že nemají volit kandidáta vládní pětikoalice, což je Petr Pavel. Ale je to na volbě voličů, protože musím říct upřímně, že jsem se potkal jsem se, jak prostě chodím venku, chodím po ulici, tak jsem potkal prostě předevčírem v některé naše skalní voliče, který vím, že léta nás volí, a řekli, že Andrej Babiš je pro ně tak nepřijatelný, ale chtějí k volbám, že radši zvažují volbu Petra Pavla. Přes všechny programové rozdíly, protože... Tady se nejedná, to mi o programové rozdíly. Ale o to nejde, já ti říkám, co říkají ti voliči. Jo, jako já jako to jenom ti jako říkám, že pro velké množství našich voličů, ale to je rozhodnutí voličů, to tady Okamura neovlivní, že jo, je Andrej Babiš skutečně nepřijatelný, jo, a máme, musím říct, že i mezi členy SPD, které znám léta a jsou s námi od začátku, tak řada voličů, řada našich členů nehodlá jít volbám, protože poté, co Andrej Babiš dlouhodobě špiní a polmová SPD a hlasuje úplně opačně, tak skutečně nejsou schopni podpořit a Andrej Babiš dát mu hlas. Nemá smysl se zlobit na mě, protože já jenom cituju svobodná rozhodnutí i našich členů, kteří jsou s námi od začátku. To znamená, nemá smysl to vysvětlovat mě, protože moje názory všeobecně znáte. Já jenom říkám, jak uvažují voliči SPD a skutečně letitý voliči SPD. To zná někdo půjde podpořit toho druhého kandidáta, než je ten Fialův kandidát Pavel. Ano, znám taky spoustu takových lidí z voličů SPD. Jenom jsem tím chtěl říct, že znám také spoustu voličů SPD, kteří prokazatelně vím, že léta nás podporují a volí, to vím úplně na 200%, kteří prostě nepůjdou k volbám, že prostě tam nemají svého kandidáta, přitom celý život chodili k volbám, protože řeknou, to je prašťaku hod, že je to pro ně úplně nepřijatelná volba. Jsou to třeba lidi, co třeba smýšlí hodně antikomunisticky třeba a mají špatné třeba rodinné zkušenosti, mají třeba z minulosti s tím normalizačním režimem. No a samozřejmě, když tam vidí dva komunisty a že se o jednom spekuluje, jestli byl estébák, druhý byl vlastně se školy na rozvědčíka přímo aktivně, tak samozřejmě k těm volbám nechtějí ve finále jít, že jo? Což samozřejmě v celoto pohledu chápu Jaroslava Baštu, protože když byl zavřen ve vězení v době normalizace, no tak prostě nemůže jít podpořit dva normalizační komunisty. Já ho chápu, Jaru Baštu, že jo? Protože po té osobní zkušenosti 2,5 roku, kdy mu zkazili život v podstatě, tak jako mladý život, tak to jako chápu. Stejně tak chápu, prostě znám jako kolem sebe naše skalní voliče, který zase řeknou, no tak prostě oba dva jsou zlo, oba dva jsou špatný, ale holt jdu volit menší zlo. Takže jako nemá smysl se na mě zlobit, nebo nemá smysl anebo mi to nějak vyčítat, já pouze rekapituluji postoje voličů SPD po té, co náš kandidát se nedostal do druhého kola. Kdyby si Jaroslav Bašta dostal do druhého kola, tak ta diskuze tady není, protože jasně, je to jasné, že jo. Jeden velký problém. A samozřejmě Andrej Babiš se vyjádřil tak, jak jsem věděl, jak jsem očekával, proto se potvrdil ten můj zdrženlivý postoj, že my jsme nikdy nic neřekli proti podpoře Andreje Babiše. Nikdy jsme nic takové neřekli, ale on prostě jasně řekl, já jsem to věděl, jeho postoj, teď ho tam vidím 10 let, iskrát jsem jednal, 100krát jsem s ním v vozovkách jednal mezi 4 očima, stejně jako s jinýma zástupcema jiných stran o různých prostě programových bodech, zákonech, který běží sněmovnou průběžně. A on prostě nikdy nechce otevřeně spolupracovat s SPD, protože on má ty dotace z té Evropské unie a on potřebuje vždycky vycházet dobře, proto jde, všimněte si, na komunálních úrovních všude možně, jde do koalice prostě s ODS, jde do koalice i s TOP 09 klidně, jde do koalice s kýmkoliv prostě, aby se neznelíbil tomu Bruselu. Nicméně znova říkám, já bych byl rád, aby prezidentem se stal kandidát opozice, abych to nějak uzavřel tu svoji úvahu, protože se vybírá jenom ze dvou kandidátů. A já myslím, že to chyba, jak se vyjádřil dneska Andrej Babiš. Já si to myslím taky. Protože my jsme mu nic špatného ani hnutí ANO neudělali. My jsme nic neudělali špatného hnutí ANO ani Andrej Babišovi. A Andrej Babiš, poté, co ho znova zopakuju, všichni to víte, poté, co ho nepodpořila
nepodpořili ani vlastní poslanci ANO mnozí pro tu prezidentskou volbu, což je teda dost alarmující, protože ti ho musí znát tedy velmi dobře za ta léta, co já ho znám jenom z nějakých jednání, že jo, ale tak poté ještě vlastně takhle bych řekl, zaútočil na voliče SPD, že jo, jako a na vlastně program SPD. A to si myslím, že to jeho vyjádření dnešní způsobí značný odliv voličů SPD, kteří by potenciálně uvažovali o Andreji Babiše. Já myslím, že to chyba z hlediska Andreje Babiše říct tohleto dva dny před volbama, no je to, protože cílem SPD a mým cílem bylo, aby prezidentem byl opoziční kandidát. Tak já nevím, co je teda cílem Andreje Babiše, když tohle řekne dva dny před volbama, tak já to nechápu. Ono se o něm říká, že se chová jako slon v porcelánu, je to pravda. Protože tady se jednalo hlavně o zásadní problém. Víme všichni, že vojáci jsou cvičení k zabíjení, inklinují k válce, proto jsou na to cvičení, proto jsou to vojáci. A generál Pavel je nebezpečí tím, že může zavlíst Českou republiku do otevřené války s Ukrajinou. A Andrej Babiš říkal, že by se té válce jako že možně bránil. A proto tedy jsem i já tady říkal, půjdu volit Andreje Babiše, i když se skřípotem zubů. No nicméně... Protože nechci válku. No jasně. Ale po tomhletom vyjádření, když jsem si to přečet, tak teď neříkám, že ho nepojedu volit, ale jsem na vážkách. No to spousta našich voličů přesně, samozřejmě. Tak a já se jim nedivím, protože ne. Je to neuvážený vyjádření. A je to chyba, protože spousta voličů SPD právě z toho, co jsem teďka říkal, by Andreje Babiše volila, ale tím, že je takhle... V tom druhém kole, že jo? Protože ano, v prvním ne, ale v tom druhém kole. A ti teďka nepůjdou tedy v tom případě k volbám, no a je to úplně jasné, vyhraje ten, který je předurčen. No tak já si myslím, že úplně zbytečně Andrej Babiš tímhletím nahrál Petru Pavlovi a kandidátovi vládní pětikoalice a v případě, že Andrej Babiš prohraje ty volby, tak prostě bohužel musíme říct, že za to nese plnou odpovědnost, protože jako tímhletím skutečně odradil spoustu voličů SPD. Já mám úplně zahlcený mail. Jako, musím říct, že naši voliči jsou velmi rozčileni tím vyjádřením Andreje Babiše, protože to urazilo to naše voliče. A já úplně naše voliče chápu. Já taky. Protože to vyjádření bylo opravdu hodně teda jako jakoby nepřiměřený. A zvláště ještě v tomto okamžiku, teda, kdy naším cílem bylo přeci, a mělo by to být společným cílem, aby byl opoziční prezident za opoziční stranu. No a jako poté, co si Andrej Babiš jakoby nedokázal zajistit podporu ani ve vlastním poslaneckém klubu, což zásadně oslabilo teda také tu jeho volbu, protože i řada voličů ANO, tím pádem, a vyšlo to i v průzkumech, viděl jsi ty průzkumy, že až 20% voličů ANO volilo jiného kandidáta než Andreje Babiše v prvním kole, protože právě o tomu tu kandidaturu na prezidenta podepsalo asi, myslím, 52 poslanců z těch 72. Takže ani mnozí poslanci mu to nechtěli podepsat dokonce. Jemu samému poslanci hnutí ANO, což mě teda překvapilo. Když se podíváte na Jaroslava Baštu, tak to bylo úplně domyslný. Všech 20 poslanců to Jardovi prostě podepsalo, bylo to úplně jednotný. Takže už tohleto znejistilo voliče ANO. Samozřejmě i v té volbě a to, že si jako nedokáže zajistit podporu vlastních poslanců, tak to samozřejmě vnímám jako velkou chybu, jako jo, když si jako neuřídí vlastní stranu ani. A teďka samozřejmě tím řekl bych, jako tím, co prohlásil prostě na adresu SPD, musím říct, že mám úplně zahlcený mail jako z voličů SPD, který jsou z toho svým způsobem i mnozí, řekl bych, nešťastní, protože chtěli třeba volit menší zlo a tím pádem nevolit Petra Pavla. V souladu s tím, co s doporučením SPD prostě vybral v rámci toho našeho těch mantinelů toho doporučení. Ale teď vlastně často třeba už nepůjdou k volbám, anebo už prostě to, protože se cítí samozřejmě oprávněně uražení a Andrej Babiš tím pádem, jako tím svým konáním, bohužel, zřejmě způsobí prohru opozičního kandidáta a vítězství vládní pětikoalice, což teda považuji samozřejmě za velký problém, protože já jsem to poprvé řekl na tiskové konferenci teďka v úterý, že nevím, jestli to víte, ale v těch dvou letech, bude plně končí mandáty v podstatě až na jednoho ústavního soudce, já ten papírek nemám u sebe, až na jednoho ústavního soudce končí všem ústavním soudcům postupně mandáty.
Takže ty ústavní soudce navrhuje Senát a jmenuje prezident. Ano. To znamená nejenom, že pětikoalice ovládne prezidenta, kvůli tomuto, řekl bychom, úplně uváženému jednání, ale oni ovládnou i ústavní soud, pozor. Oni všechno. Nemají. A pozor, no tak teď ho nemají úplně otevřeně ještě, jo, ale jakoby Rychetský a podobně, jo. Původně ovšem člověk Miloše Zemana, že jo, ano, původně. Který samozřejmě pak se nějak otočil, ale z nějaký důvodu. Ale chtěl jsem říci, že to ovládnutí ústavního soudu je opravdu další velký problém, o kterém se nemluví. A nejen ústavní no, soud, bankovní rada. Jasně, to je jedna věc, ale ústavní soud může rušit zákony. Ano. I volební zákon změnili ano, účelově. Ano. Může rušit až politickou stranu, ano, když jdete k ústavnímu soudu. No, já vám řeknu, tak to je teda velká hrozba. A tyhle kroky a to je velký ohrožení demokracie. To znamená, já znovu říkám, a říkám to na rovinu, opakovaně, asi přeju, aby vyhrál opoziční kandidát, jo, z těch dvou, ale bohužel jsem zklamán, že Andrej Babiš dělá všechno pro to, jak víme, ať ohledně svého hnutí, kdy si nezískal ani podporu značné části svých poslanců, značné části, že jo, kdy mu to vlastně v podstatě téměř třetina poslanců nepodepsala tu jeho kandidaturu, jeho poslanců. No a teďka, jak zautočil úplně, nesmyslně dva dny před volbama odradil vlastně v podstatě i ty voliče SPD, kteří uvažovali o té volbě, tak to pak jako opravdu, to jako, já to považuji za velkou chybu a až se člověk ptá, proč to vlastně takhle dělá, protože je to jednoznačné posílení prostě vládní pětikoalice. Navíc, když jsem sledoval, tak v současné době dneska zrovna jsem četl vyjádření České národní